Dneska další reakce, jdeme na to. Už slyším to praskání oleje. Klasika. To smažení cibule zní jak soundtrack indické kuchyně. Tady se to rozjíždí. Garam masala, kurkuma, chili. To je symfonie barev i chutí. Mimochodem, kdo z vás by tohle doma zvládl? Ano, ty vajíčka tam skáčou jak já na tréninku po faulu. Ale vážně, tohle je top. Tohle je přesně to jídlo, co tě v létě vypotí víc než běhání. Ale stojí to za to? Tak co říkáte, dali byste si to taky? Like, odběr a jdeme dál. Tohle začíná slibně. Vypadá to jako sendvič snů. Ten křupavý salát a šťavnaté kuře, to je symfonie chutí. Tohle je mistrovské dílo sendvičového umění. Ten zvuk křupnutí je hudba pro uši. ASMR na nejvyšší úrovni. Každé sousto vypadá lépe než to předchozí. Tohle je sendvičová nirvána. Po tomhle videu mám chuť si hned udělat vlastní sendvič. Kdo je se mnou? A tak jo, tohle byla naprostá bomba, zvuky, jídlo, všechno. Jestli jste slintali stejně jako já, dejte like, hoďte odběr a napište, na co mám reagovat příště. Díky, že jste koukali, mějte se fanfárově a čau.